delší covidové pauze se do Chrastavy vrací oblíbené videoglobusy. První cestovatelskou přednáškou bude ta o Černobylu. A přednášet přijel Tomáš Kubeš. Proč právě Černobyl? No, Černobyl určitě proto, protože to je jedno z nejzajímavějších témat této doby. A Černobyl nás bude ještě nějakou dobu čekat. My nevíme, jaký bude výsledek. Doposud to není vyřešená záležitost, takže možná se s tím budeme potýkat ještě dlouhou dobu. Já vím, že v Černobylu jste byl opakovaně. Je nějaký rozdíl mezi první, druhou a třeba pátou cestou? Tak určitě. Seriál Černobyl změnil cesty, protože v tu dobu začali najíždět turisti ve velkém, takže to bylo jako v Benátkách. Ale v dnešní době díky covidu zase už tam je klid. No a určitě, proč to je zajímavé, ještě je jedno hledisko, jsou příběhy lidí, kteří ještě žijí a zažili to. Takže já tam jezdím vlastně především za příběhy těch lidí. A je tedy stále co objevovat v Černobylu? Určitě, tam je stále co vidět, i když některá místa jsou stále nebezpečná. To znamená, že není vždycky dobré chodit úplně všude, ale ti místní průvodci samozřejmě to vědí, kteří vás tam vodí. A tím jste mi nahrál na otázku, nebojíte se tam? Určitě ne. Já bych řekl, že tam je zdravější klima a lidi v Černobylu nemají covid. Říkají, že to pomáhá. A kolik lidí teď žije tak odhadem v Černobylu? Nejnebezpečnější zóně než je nikdo. Tam je zákaz přísný bydlet a žít se tam pravděpodobně už nikdy nebude. Ale v té zóně žluté, to je jednička a dvojka, žije v tuto chvíli zhruba tisícovka lidí. Věkový průměr je od 60 nahoru a pokud se pohybujeme na venkově, tak od 70 nahoru. No, přednáška byla velmi zajímavá. Hodně jsem se toho dověděla a hodně mě to zaujalo ještě víc než samotný ten seriál na tom HBO. Doufám, že se zase někdy dozvíme něco dalšího ještě. Další beseda bude 8. března. Bude přednášet pan Svoboda, jmenuje se to, nebo bude to z destinace Jižní Ameriky. A určitě se přijďte podívat.